Lukáš. Pičo, the best bet, jaj. Já asi vím, o co se jedná, no. Asi vím, o co se jedná. Tady máš na litr benzínu. Aha. Hej, víš co, normálně před půl rokem bych se té zprávě ještě zasmál. Dneska ti k tomu řeknu, že se mi chce brečet, vole, když si uvědomím, že do týdne to bude reálně jako realita, kámo, protože pičo. Tak ono se k tomu opatrně schyluje, no, díky stricu za 70 korun natankuju si za to litr benzínu, pičo. To je síla, kámo, nic jdu se být s turkama, vole. Dík. Hej, uvědomuješ si, že tohle musel někdo režírovat. A pak se na to někdo podíval. A řekl si, hej jo, to je dobrý. To se nám povedlo, tahle scéna se fakt povedla, kámo. Dobré, tak ten ending, vole, s tím fouknutím byl hrubý jak piča. To je asi první film, který jsem v životě viděl, vole, že jako, že někdo někoho odrovnal fouknutím. To jako je, asi to je pro mě novinka toto. Čau. To je jak v animákách, když někdo uklouzne na šlupce od banánu, tak se takto klouže, vole. Jej. Jo, tak ale toto je, kámo, klasika, vole, Godzilla. Protože, pičo, v 70. rokách, když se Godzilla točila, tak to točili, vole, reálně jako borci v oblekách v movie setech, vole, takže to jako zase na jednu stranu musíš podcenit, vole. Ne, Ultraman, vole. The Man Who Saved the World or Turkish Star Wars, to znám, turecký Star Wars, kámo, to jsou strašné vykopávky. Dehenos. Já bych jim normálně zakázal točit, kámo, filmy asi. Jakože na jednu stranu dobrý, jsou to 80. roky, jo. To zase jako nemůžeš úplně, jo, tenkrát, vole, CGI jako nebylo, že jo, prostě nebylo to tak jako, řekněme, vyšperkovaný jako teďka, ale kámo, jako toto. Jo, jasně. Zkoušel jsi někdy po někom hodit kamen, vole? Že my jsme po sobě, když jsme byli malí, tak jsme docela jakoby frekventovaně po sobě hazeli šutry, ale nikdy se mi nestalo, že by ten kamen vybuchnul, vole, jako. To je novinka docela. Hudba z Indiana Jonesa, taky dobrý.
Díky na soci. Představ si, že jsi kámo herec, jo, a jdeš vole na konkurs od nějakého filmu, který se ti podle scénáře zdá jako docela dobrý, jo, a pak začneš točit poslední scénu a borci ti řeknou, hej, musíš si na sebe dát tohle, jinak to prostě nepůjde, vole, jinak to prostě nemůžem dotočit ten film, musíš tam jít v tomhle. Ne. Tohle si na sebe prostě nemůžeš vzít, kámo. Se chobotničky, vole, ze čtvrtého patra, pičo, nebo co? To muselo dát hrozně moc práce urvat té chobotničce to chapadlo, vole. To se musel nadřít jak piča. Kámo, to je strašné. To je hrozné. Dobrý efekt svítících očí, cením. To byla nějaká parodie, ne, kámo, vole. Co to je za film, jako Rock'n'Roll Nightmare? To nevím, to musela nějaká parodie, kámo. Rock'n'Roll Nightmare. Rock'n'Roll Nightmare is a directed to video horror film starts heavy metal musician John Mikitor hoping to... No, tak to není jako parodie, jo. Aha. Už hoří, už je konec. Konec filma. Ne. To je neuvěřitelné. To je naprosto neuvěřitelné, kámo. Kaprále. Bedlak, čau, já mám taky špatný štěstí, hodně špatný. Bedlaku, díky za seba, vítám tě tady u nás. Počuju tady, kámo, teďka... Spadnul od začátku vysílání o 10 subů, to je blbý. Díky Bedlaku za seba, vítaj, vítaj. Máme tady dneska filmový akční večer, vole, jak můžete vidět, nabito to máme dneska. Že se dveře netrhnou. Že ty skřeky, vole. Mně se hrozně líbí, kámo, jak tam doslova každá postava, která umře, udělá stejný výkřik prostě. Tam umře 10 lidí a všichni udělají aaaaaa!
Ty vole. To jsou jak takové ty nafukovací Spider-Mani balonky z pouti, vole. Co ti prodá, kámo, světskej, pičo, když chceš balonek Spider-Mana, vole. To bylo naprosto fascinující. Na to bych, kámo, chtěl do kina normálně. To jsem nevěděl, že umí. Třeba. To jsem nevěděl tady toto. Jsem si vždycky myslel, jako, že Spider-Mani jako střílijou ty pavučiny, že zdá se, že ne teda. I jako exploze umí dělat. Gymkata. Ale toto už má jako třeba, když to srovnáš, vole, s těma ostatníma filmy, co jsme tady viděli, tak tady je nějaká jako kamera, tady je aspoň nějaký jako kamera work, jo. Prostě něco tam jako, něco tam je, vole, nějaké umění. Dobrej Eddie Gordo, pičo. Můžu? Já to trošku vylepším, tam dali špatnou hudbu, podle mě. Těžký jedy, kámo. Mi tam chybí jenom ty Eddie Gordovské zvukové efekty, vole. Hujo, hujo. Líbí se mi, jak, vole, ho ta pěst úplně minula prostě. Když se podíváš, jako ono je těžké natočit, že někomu dáváš do držky, vole, ale jako, kamo. To je úplně jinde prostě. To je tolik místa ještě. Ty vole, tohle bylo dobrý, ale kámo, tohle jako se povedlo, to si myslím, že tady reálně s tímto záběrem si dali hodně práce. Ale je mi úplně jasné, jak to točili, vole. Takhle. Tam není ani žádný efekt, nic, prostě jenom. Takhle se to točilo. To je řežba, pičo. Co, šlahne ručníkem? Jo, protože takhle funguje ručník, kámo. Přesně takhle funguje ručník, pičo. Přesně takhle to funguje, vole, no. Já. No fuj. No fuj. Yeah.
Ahoj, říkám taky čau. Zás Turecko, kámo, co tam furt vymýšláte, vole? Hej, dej si to mezi nohy, to bude vypadat, že tě to propíchlo, vole. Uvidíš, jak to bude dobře vypadat. Co? A to je kdo za skou? To bylo neuvěřitelné. To bylo naprosto neuvěřitelné, ty vole. To bylo opravdu něco. To bylo něco. Kolik bys řekl, že má let? Nevím. 17. Je tam statou, vole, ne? Podle mě. Tak je to s náma, hoši. Tak je to s náma. Fotbalisti, vole. Čutálisti, pičo. Dobré filmy, jako kámo. To si normálně někam napíšu ten list a se podívám na full version tady těchto věcí, to chci vědět.